My jsme na premiéře filmu Děti Nagána. Já bych se vás zeptal, jak na samotný turnaj vzpomínáte? No, já jsem byla na vysoké škole a já jsem to vlastně moc nesledovala. To je hanba. A když jsem to prozradila Robertovi, že jsem ho moc nesledovala, tak nebyl úplně rád, ale hrdě se k tomu přiznávám. A vlastně dneska jsme tady právě kvůli tomu, že tatínek to uvádí, takže jsme tu jako divačky. Takže vás to vlastně nepohltilo, ta atmosféra, která pohltila celý ten národ? Ale jo, ale až v momentu, kdy jsme jako začali vyhrávat, do té doby jsem byla velmi pasivní divačkou, takže já jsem vlastně trochu na hambě tady, no, se přiznám. A chodila jste se na nějaký ty zápasy už v průběhu toho turnaje koukat? Já nevím, na náměstí, do hospody, doma, jestli jste je sledovala? Ne. Ne jo, ani finále jste neviděla? No, finále bylo hrozně brzo ráno, takže já jsem spala tehdy, to si přesně vzpomínám, bydlela jsem na koleji a kolem mě to řvalo, když jsme dali gól, takže... Takhle já jsem prožila finále, se omlouvám. A manžel vám, předhazuje vám to nějak manžel? My jsme se v té době ještě neznali, takže ne, a zpětně jsem se k tomu pak jako přiznala, že tento zásadní moment naší sportovní historie jsem prošvihla, ale stalo se, no. Stává se. Zeptal bych se, váš manžel se pravděpodobně zná s většinou hokejistů, znáte se i vy s někým? Já se znám s Dominikem Haškem, protože jsme oba dva z Pardubic. Tak to můžu říct. A jinak Robert není můj manžel, my jsme jenom partneři. Pardon.